mají se mít tak, jak by bylo celou doma. A honí maso. Tady je ideální. Tam mají jenom ty špecle. Pořádně. Cítil kaštany, možná tady. Ale to je zase apatý. Ne. Pojďte. Ta
Tady je sjezdovka pod náma. Víš co, napíšem to potom? Krajší. Já opět, že takhle jste tak ubytovali. To je ten jezd. Dobro. Krásně křupe pod nohama. Dává si ho? Bobra, dej si ho na Facebook. Jo, chcete vidět mého bobra, to byli všichni zklamat. Počkej, já teďko tady... Tamhle může být nádherně na moře. Co tam má být? Takže hala v kozím korytě. Jsou tady kozy, Max a Moritz. Kdy to chce zaplatit o pár kaček víc a vědět si přesně, když víš, že ten víkend tam je sníh, tak si zaplatit. Já myslím, že to bylo 36 hodin jenom ještě. Já jsem to chtěl, ale říkal jsem, že musíme ještě dva. Krásně, to je si to tady vyberte. A tady dole mi se, víš?
Ačka zapohla. Jsou to dvě kozy. Maso, maso. A tady přidají ovoce. Zapisám dřeva. Bude asi ovčí, Přemyslovců. Tam je? Braný šampion. Musí, já nevím, jestli se tomu říká. Vest. 230, to je 150 metrů. Co je tam? Ale ten Artsport byl taky dobrý. V městě ten malej, co má po těch sportích, ten má taky dobrý věci a dobrý ceny. Tak vůdy. Po schodem dolů je na rohu na Sadekové květináře. Nemá. Počkej, já už začínám. Už jsou vybitý. Pak vybito baterky. Jako kdo dělá... Kdo dělá vláčky? Je
Tak někdo leze. Jo, to je všechno jako vlastně v tom budoucnosti, všechno by to se narodilo. Tady je něco chlupatýho.
Bez cukru, no. Mě to měl být minuta, pět, už se čeká. Tady jsme, my jsme poslední. Oh!
Dívej, tady je malý čerčí, jo. Thank you.
Merci. On je pro. Thank you.